Vy si naozaj myslíte, že ešte dojde Pátrovič? Ne. Na to zapomeň. No, dúfajme, že ľudské nezabehnú oriešky, pretože on sa vrátil. Bojovník za čerstvý vzduch, zaslúžili autobusár a o svojich kvalitách nikdy nepochybujúci operný spevák Jozef Pátrovič. My sme pripravení? Dámy a páni, ladies and gentlemen, už je tu. Dobrý večer, Prajem. Dobrý večer. Ja som Milan, toto je Marcel a vy ste? Je to smiešné, lebo ja už som tu 6-krát, takže... Ale poviem vám, som z Prievidze, som Jozef Pátrovič, rodák z Lipovníka, mám 74 rokov, spievať budem Conte Partiro. No, ak mi to nič nenaruší, tak ak bude všetko v pohode, tak ja to podám, to není problém. Ja sa teším, prečo nie? Ja som všetkým odpustil. Dobre, Don Jose. Dobrý večer. Dobrý večer. Je mi velkou ctí, dobrý že večer. Vás mohu poprvé v životě vidět, ne tam odsud, ale odsud. Teda je to pohled, jak má být. Dianka vás nezná a já musím říct, že... Vy ho poznáte. Známe, ano. Aha. Ano. Musím říct, že to je velmi sebevědomý muž a skvělý zpěvák. Měl vždycky smůlu, buď to tam nebyl dobrý vzduch, nebo něco s mikrofonem a tak, ale lidi ho milují, že? No tak. Mám veľa fanúšikov na východe, hlavne na Orave, ktorí ma nosia na rukách, ale neviem prečo, však ja som nezaspiel, ja hovorím, však ja som to pokazil, no tak ale vedeli, že to nebolo mojho vinou, ja si na slavu až tak nepotrpím. Já bych vás dokonce už dneska přejmenoval na Patroviče a na Patronoviče. Vy jste patron téhle soutěže. A tak já bych se teda chtěla spýtat, či můžem vůbec, no musíš, čím jste přišel vlastně do této soutěže? Co nám předvedíte? Pěseň Conte Partio. Uh-huh. A je to dvojspev. Prvú sloku zpívá Andre Bocelli a refrén by som zpíval já. Ano. Tak to máte teda dobrýho teda parťáka k tomu zpívání. To mám. Jestli máme příležitost prostě se s nějakou hvězdou vyfotit, tak bychom měli teď. To je pravda, ale... Ještě... Pojďte se s vámi, ľudia. Tak to jakože... Ano. Tak jste zvyknutí, to je dobré. Pojďte dáme se s váma vyfotit. Sláva bolí. Pojďte, je nádhera. Jo. To fakt? No ježišmarja. Já vás zdravím, pardon. Dobrý večer, já jsem velmi poctěná, že jsem se mohla s vámi takto zoznámit přímo na jevisku. Morová, kde mi ti poznáte z televize. Ano, tak těšíme velmi. Dva, jedna, zjene! Ještě. Ale pojďme ještě jednou, pane Pátrovič, já vám něco řeknu. Tohle je to poslední, co jsem si dneska večer přál. Tři, dva, jedna, jedna! Jaj, perfektně. To byl tak krásný zážitek. Mám takovou radost. Super, jak si to bylo. Tady líbilo, Dianko? Je to tam hodně. Podle mě je to super, ne? Skvělý. Je to tam hodně. To je jako zážitek jako hovado. To to být národně uber, já. Ukáž mi fotku. Skvělý, naprosto, děkujem. Konečně mám fotku s Pátrovičem. Jdeme zpívat. Ty bys chtěla, aby zpíval? No, tak já nevím, tak já ho vůbec nepoznám, tak hádám. Počkejte, ten bez řídí. Jo, prosím tě. Pane Pátrovič, chcete zpívat? Chcete zpívat? Na to jsem tu přišel. Tak zpívejte! Hudbo, hraj! Máš z něj taky strach a to si nezažila všechno. Já ho znám na 6 let, jako to je neskutečný. Děkujeme, pane, děkujeme. Polovic těho. Děkujeme.
Dianka. Skvělý, ahoj. Ahoj. Se tak... Děkujem. André Bocelli. On zpívá strašně dobře. Že se zlepšil? Zlepšil se však. Ale počkej, my jsme to asi přecenili. Podcenili teda. Svět je naopak. On začal zpívat. Od toho třeba ujistit. Je to dobrý, nezačal. Dobrý, můžeme jít. Legenda slovenská je jeden 70-tník, ktorý nevie spievať, na tom to skáže. Ďakujem. Čo spravili? Prečo odišli? Ja neviem. Sa si skončila im šikta a išli vedeť domov. Tak... OK, a ako to... Neviem vám tomu nič. Teraz neviem, o čo ide. Takže neviem vám povedať, ja tomu nič. Tak to je ako... Tak... Domy spravili nás chváľ. Nemám slov. Takže chváliš, tak som vám povedal vonku. Mienky, čo, jaké chválenie, však spravili takú hambu, že... Jakže hambu spravili, tomu nechcem veriť. Lebo ja som to nevidel. Čak, ale dobre to bolo. Fuj.